Delegaci z čínského hlavního města přivítali na krajském úřadě v Karlových Varech. Zástupci lázeňských měst se zúčastnili jednání, které má vyústit v podporu cestovního ruchu v našem regionu. U krajského úřadu v Karlových Varech uvítal delegaci z čínského distriktu Čičeng starosta města Kinchberg Tomáš Svoboda, který je hlavním motorem nové iniciativy, která spojila některá města v našem regionu. Jejich hlavní snahou je nalákat k návštěvě kraje a lázní turisty, kteří zde ocení mimo jiné také čistý vzduch. Ovzduší v mnohamilionové metropoli je dlouhodobě problematické. Bylo to ve spolupráci s Karlovarským krajem, protože ta minulá návštěva byla celkem svolána narychlo a byla neoficiální, takže jsme ji přijali pouze v Kinchbergu a domluvili jsme takový ten nástřel té spolupráce, který jsme dneska de facto vyřešili do finále. Jo, byl zde i hejtman Karlovarského kraje, který přislíbil spolupráci. My samozřejmě jsme se na nějaké spolupráci domluvili a pozval jsem sem i starosty zainteresovaných měst, kteří nám to tady slovně potvrdili. Částí jednání se účastnil také hejtman Karlovarského kraje. Jednalo se také o memorandu, které by mělo spolupráci vymezit. K jeho oficiálnímu podpisu by mělo dojít až na podzim, kdy text projde jednotlivými zastupitelství zúčastněných měst. To, co oni nám tady nabídli, a když si vezmete, že tam je ostrov, je tam Jáchymov, je tam Kinchberg, jsou tam Mariánské lázně a Františkovy lázně, takže většině měst se jedná hlavně o lázeňství, o turistický ruch a samozřejmě já si myslím, že každé město má tu svoji lokalitu a tu svoji zvláštnost, kterou této čínské straně může nabídnout. 西城为建设人文北京、科技北京、绿色北京示范区和社会和谐示范区。 This district is the oldest district of Beijing. Tento distrikt je nejstarší v Pekingu a má více než 3000letou historii, která tvoří základ tohoto města. Je to kombinace starobylého a moderního stylu. Má 50 kilometrů čtverečních a žije v něm milion lidí. Dnes jsme přijeli do tohoto krásného města, abychom mluvili o budoucí spolupráci a pozvali každého, kdo by chtěl do našeho města na návštěvu. Everybody could visit our district in the future. Tento důležitý městský obvod, kde sídlí mimo jiné 50 z 500 největších firem světa, má 19 partnerských měst a náš kraj má šanci se stát tím dalším. Ma Lian Dao, Zhonghuo Zhongguo Chaiye Diyi Jie Chenghao. Shi Cha Hai Chaiyi Jiu Ba Jie. 护国寺街等餐饮旅游休闲区影响力提升。